Čau, já už vás tady zdravím. Ano, a teďka se jdu najíst, ještě všechno zkontrolovat a už jdu do Vídně. Toto je takový úvod, takže bude to asi na 5 částí nebo na 10, takže já si myslím, že si to užijete. A první část to je toto, že půjdeme k autobusu a něco ještě z autobusu a tam se máme setkat se spolužákama a se Žbětou. Takže se tam uvidíme a zatím čau. Baťoch už mám, bunu mám, toto mám, takže čekáme jenom na taťuldu, nejím se, učil už se a můžeme jít. Takže já už jsem učesaná a teďka budu jíst a potom můžeme na ten busnout. Konečně tam se ještě zřídím. Takže my už jedeme autobusem. Nemůžu vám nic natočit, protože byste ještě na mě dívali, ale můžu vám ukázat, jak vyjíždíme. To taky rovnou vidíte. Už jsem tady se Žbětou. Její kanál máte do popisku, no a ozvem se vám, až ve vidím, takže čau. No, už můžeš. Oh, je to mě liško. No, my tady stojíme. Bohužel zase. Zase. Kde je Žběta? Žběta si. Její kanál máte tohle v popisku. Ještě jsme tam vůbec nedojeli. Dej mi My je, jsem čurko. teďka znuděná. To jsou moje. Takže my se loučíme. Ahoj. Už jsme tady. Vidíme, tady je Žbeta. To je druhý den naší výpravy. Jsme nahoře nějaký nesmysl, který nás vůbec nezajímá, ale jinak pohoda. Jo. Žbeta tady do výpe. Máme krásné číslo. Tady prostě pár, takže tak no. Ty každý. Jupi, už jsme tady. Taky. A je. Nebyli. Nádherný výhled. To je Žběta. Moc přiblížená. Je paní učitelka, tady jsme prostě všichni. Elegantní lidé, to mě jedno. Malý kladivo, my tu máme. Víte tam? To je pěkný. Já chci toho kladivou na Irenok a i všechno prostě. Já chodím, aby to... Aby to tak také sbírou nějaké obrázky na další věc. To je nějaký zvíře, hele. Ty byli by to bylo takové předává. Vyfotím tě. Zblížka. Autista. Moc velký krab a já se ho bojím. A tady je želva. Paní učitelko, dívej tam želvu. A vedle máme. Tady jsem se podívej, tam je to hezký. Tancujem, tancujem. Na, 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 na. Já je fakt to tak vypadá. Právě teďka na trávku, už jsme z nich vyšli. Teďka čekáme na dvě učitelky, které ještě nejdou, ale nějaký žáky. Takže a koupila jsem si tam takový květy, který se jo, a to strašně dobře. Jsem tady se Žbětou. A z Manes. A teďka jedeme ještě někam do muzeí a potom jdeme do Primarku. Takže v Primarku budeme natáčet v kabinkách, protože se tam nesmí točit. Takže budete mít nějaký závěr z kabinek. No. Tady koupila marshmallowny v čokoládě. Ela má jabko v karamelu. Nebo v čem. A já se na to strašně těším. A rozhodla jsem, že udělám jeden speciální díl a to budou fotky z Vídně. Takže ještě něco nafotíme a zatím čau. Až milou.